Čus! Zdar lidi. Už jsme na S1, kde máme Rubena a jdeme zkusit Drachlad. Ne, já chci zkusit už dodat krutého gremlinka. Na to si musím nasadit, ale moje epické věcky máme na sobě, jo, super. No, zase tady nechám, ať nemusím to. Jinak se vás chci zeptat, jestli mám házet do Let's Play. Kolik mě schodí, já mu chci vidět, kolik mu beru. Tak toho dám za chvilinku. Za chvilku down. Mám tady problém, už vím, že jsou to desítka, právě jsem dal včera podzemko a dneska jsem dal podzemko ráno. Tak a já se přesunu na S2, kde máme mého Rubena Sasechu. Procent, 3%, že? Ty máš taky na S6, že? Na S6 Fluke 03. Jinak prodal jsem tu mou postavu za jednu malou SMS-ku. Budu mít tak za týden. A možná budu mít i level 100 něco, přes 100. Pošta. Fortík nechci smazat. Že budu mít level 178, možná. Tady se trošku vyjebím. Takže tady už nemůžu. Kamenný troll, tak pojď slovy surový lupičandes. Lupičandes, ano, ale teďka ještě nebudu dávat tu S6, co si dám až příštím let's play, že? Tady mám celou tou. Fucka. Však ty jsi aký pán. Seš u prachopíra, že tam a u kamenného obra. A potom u masitýho golema. Jo. Však si ještě pamatujem. Však toto je taky nazdar Bůh blbec, že? Že? Jasně. Si nazdar Bůh blbec. Premik 33, v pohodě. Takže založím si. Vyjepím si trošku, tak. Nádrobnu to na sebe čaradis. Jinak jsem si není heslo, že? Blbečku, ty pořád říkáš jenom jasně, jo, jasně, neposer se. Že, vole? Ještě řekni jasně. Volby. Heslo. Staré heslo. Říkám to všem, kým 1, 2, 3. Tady nový. Až heslo bylo úspěšně změněno. Shakespeare. X, ale než toto videjko vyjde. Tak taky to víc hotový. Až tady tento let's play vyjde, tak předtím vyjde ještě 5. díl. Jo, on už vyšel. Takže se přesuneme na S22. Kde máme ho vrátila dohromady, že? Jasně. Jo, určitě můžu s tím jasně. A však zítra tady bude můj oblíbený host. A nebude můj host, takže nevadí. Budeš tady zítra? Možná jo. Budeš tady určitě. Jinak nedělám to pro peníze, a mám taky na. A mám taky na začet možná, že? Nice. A z čeho? Z LOLka? No. Nevím. Nebo ze Star Wars. Jinak Star Wars tady toto jo, tady jako ikonky, tady toto od Pikachu, teda Star Wars the Old. Takže tak. Pirát Temnous. Pojď. Hneš. Dělej, paní. Navíc, když jsme ztratili obička. Že?
Eiga Forexin. Ne, Forexin to není. Forexin je pán. Dopí. Dírky. Hej, nebuď prostý, ty Fero, cigánsky. Já říkám do pytla. Však vyslyšeli jste, on řekl do prdele. Do pytla. Ale nehádej se tady se mnou. Mucky. Já se tak trošku ostřihnu, tak. Co teď? Gotta go to the everywhere. Oh yeah. Ne, zase Hudzi opustil cech. Hudzi, to je ale Hudza. Hudza, muca. Pochce na opis. Pochce na opico, vrať sa. A však ty si zabil. Však ty si aký zabil? Ej, a vylízte mi. Proč nemá jméno Tlustoprt? Vypadá takže. Epický lučis. Čest. A se to musím ostříhat, mě už to nebaví ostříhávat. Takže jsem na Exploreru, protože mám zablokovanou tam S16. Pardon za zdržení, už vím, že to mám mít připravené, ale nic to prostě komplet nevezme. Ej, ne, křížek, Nega Forexin. Ne, není to Negar. Je to prostě pán, že Boreče. Boreče. Si dám sem, tak vyjepím do prdele, tak, dobře. Jsme takhle, já vím, že to tam bylo kamenný prachopír. Však zapište, že je to sprostý cigán. Že Nega. Hej Nega, Šileris. Ty Hitlere. Co ty na mě mluvíš? Hitlere, drž ty drýpák. To říkej Bulldogovi. Bulldog není Hitler. Má vlasy jak Hitler. Jo, Bulldog Ještě nemá žádný. je Hitler. Oj, fucking bitch. Potomek Hitlera. Ježiši. Seš ty? Možná se nedoveza. Možná tak ty andílku. Však ty si můžeš mě políbit kože, jo. Sežere tě půh. Však může to sezrat, ale já vůbec nevím o co go. Čorky přečíst. Poslal jsem jí pozvánku, musíš pracovat na album, ale... Olymp, yes! Však já jsem zpět, poslal jsem jí, musíš pracovat, podmínka je minimálně 80%. Dík, jo. Do prčíc, refreshnout svět. Na opice se ulíže k smrti. No ty se taky ulížeš, až ti z toho bude špatně, vole. A co budu lízat? Svou prdel. Nemám tak dlouhý jazyk. Nemám jazyk jak zebra, abych ho mohl natáhnout až na spouřit. Že by? Great. Ještě zpěváme, jestli to pořád platí ta pozvánka. Ty jsi ale čůně zajebaná. Tak ano, já tam idem. Ej, bo Olymp už je druhý. Mluvíš jak cigán. Vyksíři, ty jsi ale nerd velický. Liky, hej. Však ahoj. Protože ty... Ahoj. Pozvíte dole popu. Pozdravte se. Jsi trapný, chápeš to, já tě hodím do prdele. Do té své, chápeš to, dívej jakou mám velku, však mi můžeš políbit.
Vidím tu velkou Však se můžete Víc podívat. tam nemáš. Jsi trapný nega, vole. Vidím na tak díru. No, buď rád, ještě můžeš vidět něco víc a to bude tatouba v mé tváři. Tatouba v mé tváři, fake Nitus. Ne, fake Nitus není. Nitus je borec. Hej, nega Forexin. STM podkopím Eličky. No, tak to si velký pan. No to už nechci. Silo 452. No, tebe se taky třepe penis. Máš tak volný trenky, že ti tam všechno padá. Jež ty si tak trapný nega. A ty jsi tak trapný cigán. Však ty jsi cigán velícký. Však toto si drobnu do prdelis. Ty jsi cigán, však to si rád, že jsi se přiznal. Brown cigán. Jinak mě napište, jestli to chcete s takovým retardem. Jsem tu. Moramistik nebo trilkující ptáčky. Žasík, teda trilkující ptáčky, já už jsem taky z toho úplně vyjebenej. Však Barzal úplný hovno. Mak taky. Kunda úplný sráčky. Přesně ano. Tak a víš, to mi může políbit. Je, počkej, to tady má nejmenší. Já tady má kolik? 88. Ježiši, tak to teda budu pracovat. Začnu hodně rychle. Ježiši. Jo. 69. Ne, já se tady o tom budu bavit až potom. Však ty jsi aký negar, kam jdeš ty féro zajebaný. Sakra, praskla ta. Zarovka, teď tady svítí lampička, ty idiote. No a? Přes to nevidím. Tady začnu Showdown Rules. Si tady začnu dělat albumko, teď hned. A tímto se má rozloučíme, takže zdar lidi! Zdar!